Ahoj, já jsem Petr Šimunek, hlavní vývojář hry Racing 300 a v tomto videu se vám krátce pokusím představit Racing 300 a také vám ukázat, jak se můžete nainstalovat a co všechno v něm můžete najít. Takže jako první, jestli chcete stáhnout Racing 300, musíte jít na www.hořice.org/racing300. Tu adresu vám hodím do popisku videa, pokud by se vám to nechtělo psát. A to vás odkáže tady na tu stránku, kde se můžete dočíst něco o hře krátce. A tady na konci je související odkazy. A tady pod těmi dvouma odkazy si můžete stáhnout Racing 300. Když máte 32-bitovou verzi systému Windows, tak klikněte na 32 bitů. Když máte 64-bitovou, klikněte na 64-bitovou. Když nevíte, tak si to můžete snadno dohledat ve vašem systému, anebo si stáhněte prostě 32-bitovou verzi, to je fungovat i na 64-bitové. Takže já vám tady si stáhneme 32-bitovou, klikneme tady na ten odkaz a hra se začne stahovat. Jak vidíte, trvalo by to 7 minut, já to s dovolením zruším. A potom, co si ji stáhnete, tak by se vám měla stáhnout do nějaké výchozí složky jako stažené soubory. Já tady už tu složku mám staženou, takže já ji rozkliknu. A je tady Racing 300 verze 1.0 32 bitů. Tak já tu složku jenom vezmu a umístím si ji třeba na plochu, když ji budu chtít mít na ploše. To bude chvilku trvat, než se mi to rozbalí. Tak hra se mi rozbalila, tak já už tohleto můžu zrušit. Tady ty dvě složky bych klidně mohl teďka už smazat, už je nepotřebuju. A mám tady tu složku Racing 300 rozbalenou, teď jenom na ní kliknu. A teďka už jenom klasicky kliknu na Racing 300 verze 1.0 32 bitů. Tady ten XE soubor, ten rozkliknu a ukáže se mi tady tohleto okýnko, kde si můžu vybrat rozlišení své obrazovky. Já budu chtít Full HD, můžu si vybrat nastavení detailu. Tady to Ultra je nejrychlejší, Fantastic je z detaily. Vlastně to Ultra, to je takové testovací, to jsem si tam přidal sám. To Fastest by mělo určitě fungovat, pokud vám bude dělat problémy Ultra, ale to Ultra by mělo být ze všech nejrychlejší. A myslím si, že by mělo fungovat bez problémů snad všem. Zatím se ještě nenašel nikdo, komu by nefungovalo, takže doufáme, že to funguje. My si to zahrajeme na Fantastic. Jinak Fantastic Plus se liší fakt v tom, že tam je jenom minimální rozdíl mezi Fantastic a Fantastic Plus. Vizuálně jsou úplně shodné, akorát Fantastic Plus se vás snaží držet neustále na 60 snímcích na sekundu počet vašich snímků. Ale pouze když jsou vyšší, takže vám to nepomůže v případě, že máte slabší počítač. Je to opravdu pro ty nejsilnější počítače, že to zahrajeme na Fantastic. Takže já to spustím. Takže nyní spouštím hru Racing 300. A teďka jsme ve hře Racing 300. Já si můžu zvolit jazyk, pokud mluvím anglicky nebo z nějakého důvodu neznám češtinu, nebo to prostě chci hrát anglicky, tak můžu tady změnit jazyk a je to hra. Jenom se jenom přepne jazyk, jinak jsou naprosto identická hra. Já se vrátím asi do češtiny. Co tady máme? Můžeme si tady vybrat vozidla, k tomu se dostaneme asi až na konec. Potom web. Toto je odkaz na náš Facebook, na náš web. Zde nás můžete podpořit. Tady se můžete dočíst více o našich partnerech. A my se vrátíme zase zpátky. Tady o hře, základní informace o hře a autorech. O Hořicích, se můžete o našem hlavním partneru městu Hořice. To vás odkáže na web, stejně jako toto logo vás odkáže na web. A tlačítkem odejít můžete odejít, což my zrovna nechceme. Tak a nyní si můžeme ukázat samotnou hru. Takže první možnost je motorka ve dne. Takže teďka jsme u startu, já s dovolením trošku snížím hlasitost. Momentíček jenom, aby mě bylo slyšet během toho, co mluvím. Takže teďka se nacházíme vlastně u startu a my si projedeme teďka jedno kolečko. Se na to pokusím mírně komentovat. To jsme projeli startem. Teďka jsou první zatáčky a za chvilku už budeme výjíždět pomalu do Hořic.
Se omlouvám, že toto nebude žádné ultra rychlé kolo, ale se to snaží projet spíš bez chyb a bez nějakých havárií. Když se projíždíme vlastně první ulicí Hořic, viděli jsme kostel a jeli jsme do Hakaru. Za chvilku se budeme dostávat na náměstí. Teďka na pravé straně vidíme zámek, nalevo hračkárnu, teďka nalevo je náměstí. Před námi je kulturní dům Koruna. Teďka projíždíme ulici Československé armády. Teďka se dostaneme do slavné pasáže u schodů a nad Jabloňákem. Teďka nalevo můžeme vidět vilu Anu, napravo vodojem. Jsme ve slavné zatáčce u vodojemu. A teďka už pomalinku budeme vyjíždět z města. Jsme už vyjeli z města a budeme kolem křížků najíždět do lesa. Teď jsme už v lese. Teďka přichází slavná zatáčka na Lošánce. A teďka najíždíme do Lukaveckého vracáku. Nyní se nacházíme na Dachovské spojce. A vyjíždíme na Dachova. Teď už vyjíždíme z Dachov. A už se blížíme zase zpátky ke startu. Že tohle bylo jedno kolo na Hořickém okruhu ve hře Racing 300. Já teďka s dovolením se vrátím do hlavního menu, ještě ukážu, co tady je. Můžete si ještě krom motorky zajet netradičně s formulí. To vám ukážu, jenom se rozjedu, to není potřeba si projíždět celý okruh. Formule je jednodušší na ovládání a nenaklání se, takže myslím si, že pro lidi, kteří si chtějí jenom projet okruh a chtějí si jenom užít ten pohled, tak si myslím, že formule je ideální volba. Nebo pak pro ty, kteří si chtějí zahrát něco, co už se spíše jakoby blíží realitě, nebo chtějí vidět okruh z pohledu jezdců, tak pro ně bude ideální volba ta motorka. A nakonec bych vám asi chtěl ještě ukázat noční verzi, alespoň krátce. Tak já si vyberu formuli v noci. A myslím si, že asi můžeme projet Hořice a uvidíme, kde to ukončíme. To video už má teďka 8,5 minuty. Já to nechci nějak zbytečně natahovat. Ale určitě doufám, že vám tohleto video pomohlo. Pokud byste měli nějaký dotaz, tak neváhejte napsat. Určitě na našem webu je teďka sekce, která se zabývá dotazy. Já vám se ještě musím ukázat náš web. Myslím si, že noční verze, v Hořicích se nezávodí samozřejmě v noci, ale myslím si, že noční verze je takové zajímavé zpestření. Jinak, co bych ještě rád dodal, je, že noční verze je graficky náročnější o něco, ale je tam vyloženě navíc. Ta hlavní priorita bylo, aby si co nejvíc lidí mohlo zahrát ve dne, alespoň ve dne. A ta noční verze je takové spíš rozšíření, takový experiment. A osobně mě zajímá, jaké bude mít ohlasy. Takže to jsme projeli teďka už skoro Hořicemi, tak já už asi to tady pomalu zakončím ten průjezd. A ještě dojedeme na konec. Já bych rád upozornil, že všechny ty domy jsou dělané skutečně podle reality, tam, kde se nachází. A přesně ten vzhled se jim podobá. Že já to tady ukončím, vrátím se do hlavního menu. Teďka chci odejít, tak dám ano. Tak to byla ukázka hry a ještě si ukážeme náš web, takže toto je web města Hořice. Když si to chcete stáhnout ještě jednou, dáte
Racing 300 a tady dole dostanete nakonec co tady je stažení. Teďka vám ukážu náš web. Je to velmi jednoduchý web. Tady je o Racing 300, se můžete něco dočíst. Tady si můžete stáhnout, to vás jenom odkáže na stránku města Hořice, na které už jsme byli. Potom naši partneři, můžete se víc dočíst o našich partnerech a mediálních partnerech. Zde je záložka o tom, jak nás můžete podpořit. Zde je něco o nás, o vývojářích, je tady stručně něco o nás napsané, všichni lidi, co se toho nějak účastnili vývoje. Potom zde je záložka o častých dotazech, zde je vlastně napsáno to, co jsem řekl ve videu. A zde je nakonec kontakt na nás, zde nás můžete kontaktovat na tyto e-maily nebo na náš Facebook klidně, bez problémů. A nakonec vám asi ukážu rychlostí ještě náš Facebook. Je to Facebook Racing 300, nebojte se ho lajknout. Je tady průběžně info z vývoje, tady bylo, teď tady sdílíme nějaké články a pokud budeme pokračovat vývoji, tak všechny informace naleznete tady. Takže určitě pokud se vám Racing 300 líbil, tak nás podpoříte tím, že nás můžete lajknout. A v případě, že budeme pokračovat, nebo určitě něco uděláme, nějakou změnu, tak určitě se to dozvíte jako první díky této stránce. Nějaké screenshoty pěkné, to můžete vidět. A můžete se tady dolistovat, můžete si prohlídnout, jak se postupně hra vyvíjela. Takže tady bych asi tohleto video ukončil, abych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se mnou tady vydrželi těch pár minut, že jste to dokoukali až do konce a určitě doufám, že vám toto video pomohlo, pokud jste nemohli hru rozchodit. A já vám tedy moc děkuju a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Naschledanou.